Pamatujete ještě ty dávné doby, kdy nás každý druhý výrobce masíroval svými novými tablety a vy jste prakticky nevěděli, který vybrat? No, ta doba už je nenávratně pryč, no a protože obměna tabletu není tak častá jako telefonu a poptávka tím pádem razantně klesla, spousta rychlokvaškových výrobců se na tablety zase úplně rychle vykašlala. Samozřejmě zůstali jen ti nejsilnější v čele s Applem, který svůj iPad dokázal skvěle zařadit do svého ekosystému, no a trvale se mu v prodejích tabletů výborně daří. No jo, no ale co když třeba Apple nemusíte, nebo z nějakého jiného důvodu nemáte? Pak je na čase se pohlednout po nějakém androidovém zařízení, no a jedním z těch, kdo je pořád v tabletech poměrně aktivní a dokáže nabídnout zajímavé stroje, právě Lenovo. Dneska mám tak pro vás recenzi tabletu Yoga Tab 13, tak se pojďte podívat, čím je tenhle ten tablet unikátní a jestli stojí za to o něm uvažovat. Jestli jste tablety doposud vnímali jako mnohem větší mobilní telefony, tak máte rozhodně pravdu. No ale přesně do té doby, dokud z krabice nevybalíte tenhle ten Yoga tablet od Lenova. Nemůžu začít totiž recenzí ničím jiným než naprosto neotřelým designem. A ano, Alcantara na zádech je netradiční, ale ještě mnohem větší specialitka je spodní hrana, která mi, já nevím proč, při položení na stůl trochu připomíná Apple Magic Keyboard s tubusem, v kterém jsou jinak schované běžné tuškové baterky. Tady samozřejmě nic takového nečekejte, ale naopak, spodní tubus je domovem pro robustní kloub se stojánkem na stůl. A myslím tím opravdu robustní. Schválně se podívejte, i v jakých úhlech stále dokáže tablet držet, než se zacvakne. Navíc jde otočit i o 180 stupňů do plného rozevření, což se výborně hodí třeba pokud tablet často přenášíte v práci mezi pracovním stolem a telekonferenčními místnostmi, anebo se chcete jenom prostě jednoduše někam pověsit. Já osobně musím říct, že zhruba za 14 dní používání v práci to byla příjemná alternativa k mému iPadu, který, aby stál, musím jej samozřejmě používat včetně Magic Keyboard, která ovšem váhu iPadu zdvojnásobí. Ve spodním válci jsou pak navíc schované z celkových čtyřech ještě dva reproduktory od JBLka a musím říct, že na to, jak jsou repráčky malinké, mě výsledný zvuk opravdu neskutečně pozitivně překvapil. Pokud tedy sebou berete někam na víkend třeba mobilní telefon a externí repráček, můžete ji nechat v klidu doma. Yoga 13 zastane obě zařízení najednou, tedy samozřejmě po té multimediální stránce. Slot na SIM kartu a s tím spojené telefonování, což samozřejmě byste u tabletu spíš využili na datové přenosy, tady bohužel nehledejte. Stejně tak, tu není ani slot na paměťovou kartu, což zase upřímně považuji asi za největší nevýhodu a záleží tedy na vás, jak takové zařízení máte v plánu využívat. Pokud na streamování obsahu, určitě přijde vhod brutálně rychlá Wi-Fi 6E. Pokud na sledování filmů třeba v letadle, tak je potřeba prostě počítat právě jenom s jednou jinou kapacitou 128 GB. No a na třetí stranu k dispozici je zase rychlé USB 3.2, takže naládovat do zařízení filmy je prostě jenom otázka chviličky. Pokud jste milovníci velkých obrazovek, rozhodně vás Yoga potěší, protože při porovnání jak s iPadem, tak třeba s Galaxy Tab S7 dostanete v Yoze ze všech tří největší možnou 13-palcovou obrazovku. Jde ovšem o Full HD plus IPS-kový panel s Dolby Vision, 60 Hz obnovací frekvencí a světelností 400 nitů, což už by na dnešní dobu přece jenom mohlo být lepší. A tady upřímně záleží zase, s čím budete porovnávat. Pokud vezmete do úvahy iPad Air, zde jste stále na 60 Hz, ovšem pokud Tab S7 nebo iPad Pro dostanete 120 Hz AMOLED, po případě mini LED display, a tak 60 Hz IPS trošičku zamrzí. Na druhou stranu musím říct, že Lenovo si trochu pomohlo s pomalením animací, což celkově ve spolupráci právě se Snapdragonem 870 systémů, co se týká plynulosti, výrazně pomohlo. A pokud využijete Yogu díky HDMIčkovému konektoru jako externí druhý displej ke svému notebooku, konec konců rozdíl stejně asi ani nepoznáte. Lenovo totiž tuto Yogu primárně prezentuje jako externí druhý displej k notebooku s Androidem, který v případě potřeby můžete odpojit a využít plnohodnotně jako tablet na videokonference, hraní, jako čtečku knih, nasledování filmů a tak dále. Prostě všude tam, kde si to jen v klidu postavíte a nebo konec konců i docela pohodlně podržíte.
Po softwarové stránce je tablet vybavený Androidem 11 s poměrně lehkou nadstavbou a pár předinstalovanými aplikacemi v základu. Kromě klasického Google balíčku tak dostanete třeba Netflix nebo základní sadu aplikací od Microsoftu. Dostanete ale i něco navíc, Entertainment Space a Kids Space. Obojí je prostředí přímo od Google, které má za úkol buď pro dospělé, nebo pro děti tablet přizpůsobit trošičku intuitivnějšímu ovládání. V prostředí pro dospěláky stačí swipenout doprava, tam co klasicky máte na mobilu obrazovku dnes, a rázem se vám v jednom místě nabídne třeba Google TV, YouTube Hulu, v sekci přehrávání videí samozřejmě, na sekci hry zase oblíbené hry a konečně na záložce číst pak e-knihy. Aha, trošičku osobně se divím, že Google právě sem nezapracoval ještě svoje podcasty. Oproti tomu Kidspace pro změnu nabízí předinstalovaně bezpečný obsah pro vaše děti, anebo ve spolupráci s Google Family Linkem pro změnu řeší situaci, když byste chtěli mít možnost povolovat třeba čas, který může dítě na tabletu strávit, jaké aplikace může používat a tak dále. No a konec konců, aby všechno dobře a dlouho fungovalo, o to se stará 10 000 baterka, u které Lenovo deklaruje výdrž až 12 hodin zapnutého displeje na jedno nabití. Já osobně jsem se dostával v kombinované výdrži na zhruba 10,5 hodiny sledování filmů, dvou asi videohovorů a použití samozřejmě jako externího displeje k notebooku při psaní právě této recenze, což by bez problému měl stačit třeba na jeden den plnohodnotné pracovní zátěže, anebo třeba na jeden let z Prahy do USA. Nabíjení pak probíhá prostřednictvím USB-C konektorů tady v pravé části základny a s přibalenou 30W nabíječkou mi trvalo baterce vrátit plnou kapacitu kolem 2,5 hodiny. Tak a teď se dostávám logicky asi k tomu nejdůležitějšímu, co vás bude zajímat, a to je cena. Aha. Nebudu chodit kolem horké kaše a rovnou vám řeknu, že 18 990 není úplně tak hitparáda. Samozřejmě dostanete tady Snapdragon 870, 8 GB operační paměti, což v porovnání s konkurencí je úplně v pohodě. No ale hodně bude asi záležet právě na tom, jak ony speciální funkce navíc v podobě micro HDMIčka anebo konec konců stojánku oceníte. Pokud pominu iPad jako zástupce jiné platformy, pořád tady máme Tab S7+, Plus, který máte šanci sehnat o 2000 dráž a nabízí lepší displej, možnost dokoupení klávesnice, stylus balení, SOTA paměťové karty, další podporu aktualizací systému, kamerky konec konců na zadní straně a tak dále. Asi víte, že u tabletu já osobně považuji zadní kamerku relativně k ničemu, pokud nejste japonský turista, ale aspoň nějaká ta malá základní pro skenování dokumentů by se určitě hodila, stejně jako třeba čtečka otisků prstů. Pro biometrické odemčení totiž funguje pouze přední 8-megapixelová kamerka, ale bez aspoň infračerveného přisvícení neposkytuje dostatek zabezpečení. Jako vždycky, tak samozřejmě záleží na tom, čemu dáváte konkrétně u tabletu přednost. Jestli čistě multimediálnímu použití, čtení e-knih, telekonferenčním hovorům nebo hledáte externí displej ke svému notebooku, pak vás určitě Yoga Tab 13 zaujme. Jestli spíš na kreativní práci, úpravu fotek, velké úložiště, pak bude spíš hodné asi jiné zařízení. Použití za vás já samozřejmě nijak nerozhodnu, ale věřím, že teď máte každopádně dostatek informací pro to, jaký tablet vybrat. No a jestli máte chuť na další recenze, tak určitě nezapomeňte kliknout sem, a nebo konec konců na tlačítko je odebírat. Tak to prostě je. Díky hrozně moc za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.